Jerem, pošli! Thank you.
Viro to. Fotbole.
Zlomíme ještě. To je, ty vole. Come on, come on, come on.
prej budu kopat do které. Háječku! Thank you.
Nesmí! Dobře.
Pojď do něj. Hej! Nesmíral! Pryč! Do stran, ale nesmíš vůbec si někdo odkopávat! Osaď! Hnedka, brškem! Záda! Pojď dlouhé, pojďme dopředu! Lepší! Ježiši! Hned! Musíš vidět, ty vole! Jirko, tam ho dal za ruku. Pojďme dopředu, chceme malo! Pojď! Dobře, ty vole! Co to udělal? Když jsme chceli, pojď! Nespí! Jednoduše, dobře. Pojď do toho! Pojď do něj! Lepší, já jsem naprosto byla měl čas. Pojď! Je svítavý rankou hráče číslo 11 vítá Janka. Stav 1-0. Balon byl první ven!
Nesmí! Malši, vidějte to tam! Pryč! Dobrý to! Pojď! Dejte si to! Když tak za obranu. Dada! Pozor na to! Pojďme si to vyzaberem, pojďme! Presujem! Pojď! Máš prostor! Dynamo, jo! Pozor na ten náběh na první! Ty vole! Pojď! Hej, Juli!
vyskočit po půl. Stejně má. Dobře. Hned! Pojď znovu, znovu, pojď, pojď, pojď! Dáme gola Svitavi! Svitavi gol! Pojď si, pojď si, pojď! Pojď, pojď, pojď! Já jsem za pan kulo, vole! Vyběhni z toho! Vyběhni z toho! Pojď, znovu! Znovu! Vau, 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 vau! Před! Jo! Ty vole! Pojď na malý vápno! Vápno! Víš, první! Vápno! Myslíš se nechci? No, protože jsem si... Do hlavy, ne? Jednoduše, jednoduše! Jednodušej! Dobře, pozor, hned skočí. Hned! Vyhráme první. Já jsem se taky na tu celý odpoledne. Jdeme! Pojď, Pozor tady. Dobře. Ženě! Proti! Proti! Dobře. Říkám proti, tak proti, ne? Dobře. Pojď! Bez faulu! Pojď, co se nám padá? Zezadu! Pojď na prázdniče! Zezadu! Jo, no. Ještě, jenom si jít. A ty tam nějak... Dobře. Hráč číslo 8, což je Pikovský Kristián, zvítězuje vedení Svitav na 3-1 a byl to z pokutového kopu. To je to sice devítka, ale smyčka. Nesmírat! Pojď dlouhej! Pojďme si to vydáme štruce! Co pravíme z kore? Ani pomalý v klidu! V klidu! Ještě jednou zemře, hej! Výborně, Vítio! Číš! Patrik, hraj ale, hraj! Nesmí, k němu! Blíž! Výborně! Dobře! Pojď! Pozor na to! Pojď! Pojď! Já jsem se tam vrátil, ale...
probíhalo, bylo sprintem druhým. Jednoduše, dobře. A ven, ven, ven! Pojďte ven! Nevím, kde se to zdvojili. Mluvte, mluvte! Přijde pro panu sedmu. Dobré. Dobře. Pozor, pozor! Dobře. A nebe, nebe! Pojď, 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 pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, Hybos, pojď! Deti, deti, tady, pojď! Pojď, mluvíš! Šeně, už! Ty vole! Nevadí, Patriko, nevadí! Dobrý to bylo! Osaď! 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 Co je, co je? To byl přes 2 metry, vole. Jako byl jedinej za půlkou, vole, jo. Okamžiku přidávky. Co ty obsah? No. Musím ti se nezřít, no. Ty jadry, jo. Ne, jo, my ty džupaky. Je to hází, ale. 8 metrů dál. Pojď, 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 pojď! Ale zmáčil aj Patrika. Tak a robíte baka tady, vajna, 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 vajna! Předěj, předěj! Jeden jenom! Víťa za tebou! Dělo, dělo! Dobře! Na těsno, na těsno! Pryč, dobře! A jdeme, jdeme! Záda! Pojď, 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 pojď! Dobře. Nejde tady do bumetní. Já mám brýle, tak hele, je tam k tomu nejbližší, tak myslím, že ne. Už tady neviděl ten obsah, jediný hůl byl na naší hře. Ale tak takhle má tam tohle, tu byl, se má čeho chytnout. Má? No, hlavou, krásný. To je ještě jenom. Nemenší, já jsem si myslel, pojď bole, pojď bole, pojď! Jsi to vygol! Míša! Pojď na druhá! Pěkný, jde, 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 pojď, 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 pojď! Patrik si tam máme přesně. Bez slovu, bez slovu. Dobře. Pojď, pojď do toho. Ano, dobrý. Pojď. Pojď. Ježíš, jo! Pojď do toho. Pepi, pojď! Pěkně to jsem měl. Co za hraní budou? Ivar mu nasadil lesla. Hybl se na Žuka. A hybl go. To! Iba škoda. Pojďme, pojďme, pojďme! Pěkná zjede. Jou! Musím tancovat, papec. Pojďme si tam, pojďme, pojďme na Ivar, ještě pojďme! Celé pojď nějaké. Jo! Pěkně, pojď, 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 pojď! Vše! Jo! První, z první! Dobře! Tady, roztáhni to, roztáhni to! Pozor na to! Vole! Nemůže dát odpovědět na paty. Dobře. Ještě, že tak, ještě, že tak. Další dávka, on byl otočený, on nesměl být bráně. A jdeme, jdeme! Pojď, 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 pojď! Pojď, Hybos, pojď! Pojď, Hybos, go! Pěkný! Oni? Tak asi ne, já myslím. Pojď, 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 zajď do brány.
Pěkný! Jak je hýbol, stav ono! Nahrajte! Pojď tam už někdo, pojď tam už někdo! Moc jí došel. Pojď, zpátky! Vracíme se! Dobře. Odvrací! Teď, teď, pojď! Lepší, lepší. Hraj ale, pojď tady, pojď tady, cení, cení. Bojuj dál! No, chybíš. Pozor druhá. Dobře, dobře, dobře. Jednoduše. Dáme to, co mi dal, prostě vidíš, že Pavel je zbrán. No, na první ligu to ještě prostě není, ale jinak dobře. Ještě to nemají věk, ve. Pau. Ty vole, škoda. Aj, aj, aj! Dobře, dobře dělo. Nesmí, nesmí! Bor, bor, bor! Pozor druhá! Klidu, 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 podívej se! Pojďme si tam ještě, pojďme dám ještě góla! Pojď, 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 pojď! Pojďte u někdo! Pojď, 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 nesmí hrát, nesmí hrát! Pozor, pozor, jednoduše! Nesmí, nikole. Dobře, mu to ukop ještě na poslední chvíli. Dobře, dobře. Dobře, vodko. Vůbec se zabrání si hráči, to má výhodu, že může bude hráč prostě teď klid. Jdeme, jdeme! Hezký brán! Pojď, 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 pojď! Můžeš! Takže Svitavy velice kvalitní soupeř, bylo vidět ne nadarmo, je někde na tom čtvrtým, pátým místě. Jo, řeknu mi výkon po těch třech kolech, byl to jeden z těch lepších výkonů. Ani klukům nemůžu nic vytknout, že by nás soupeř zatlačil až teď v závěru. Nezatlačil, bohužel, když to je 1-1, když se to utkání láme, tak přijde taková hloupá chyba, kterou prostě tam furt mu říkám tomu jednomu, nebo ne, tak asi to vezmeme, Jardovi Orlíčkovi, ať prostě z ty brány vyleze, pak uděláme takovouhle hloupost, padá to někam na penaltu, je tam píchnutej na ty brankový čáře, nevyleze na to a pak se to už těžce dohání, jo. Řeknu, kluci jsou tam dva zraněný, tři zraněný, jo. Každý si na něco stěžuje. Je ta sezóna dlouhá, no. Za dnešní výkon řeknu, nebyl to špatný výkon, bohužel soupeř byl kvalitní, na body to nestačilo. Názor trenéra Jaromíra Průchy. Ano. Dobře, děkuji. Takže dnešní utkání se hodnotí v jakém rozpoložení se nacházíme od zápasu Střepší, tak asi
to já sedí trošku tady ke samozřejmě, přišli nějaký zranění, ale to neomlouvá na to už, aby ten kádr ty hráče zastoupil, ale samozřejmě se to odvíjí, jak už vždycky říkám, každý ten rozhovor, samozřejmě se to odvíjí o to, jak kdo trénuje a tohleto a potom to je strašně vidět. Samozřejmě nebudu snižovat kvalitu soupeře Svitav, výsledek je 3-1, ale na můj vkus to ten výsledek k tomu neodpovídá, protože první poločas to bylo z naší strany takový lážo, plážu prostě, mě to prostě, jo, takže teďka se tomu smějem, ale pro mě prostě ten soupeř byl prostě hratelný, bylo to takový soupeř, bych to přirovnal, dejme tomu k Čáslavi, ale ta kvalita asi byla o malinko lepší, samozřejmě na straně Svitav, co se týče Čáslavi, to určitě, ale my prostě si nedokážeme poradit s ničím v těchto situacích, prostě každý se bojí něco udělat, každý spolíhá na někoho, že někdo něco udělá, vys Blažek, že se uzdraví, že on to rozhodne, no, není žádná pravda, hraje 11 lidí, může ho dát brankař góla, kdokoliv, takže samozřejmě my jsme ten druhý poločas začali tak nešťastně, taková malá chyba, takový gól pro mě lacinej, 1-0. Pak jsme se dostali do hry, vyrovnali jsme, myslím po zásluze, že jsme vyrovnali, že vlastně Jirka Fuchs dával právní brány, ale pak zase dáme góla a my se postavíme před 16 a jak vházený. My běháme kolem dokola a prostě a čekáme, kdy, jestli soupeř nám náhodou dá góla, jestli nám nedá náhodou góla a my prostě zase nedokážeme se s tím vypořádat, prostě aby tam byla nějaká vůči osobnost, prostě aby ten tým strhla, aby prostě zavelel prostě teď prostě napadání, všechno tohleto, pak přijde jeden center do 16, kde uděláme fatální chybu, kde asi špatná komunikace, nemůžu na tu dálku, jsem to nevěděl, kde brankář, stoper, to tam brankář se tam honí v ruce jako horký brambor, místo dostaneme góla vlastně, takže dostaneme 2-1 a to nás položilo, pak víš, ta penalta, to se stát může, to netvrdím, že si hráč nastřelí ruku, ta penalta byla, nebudem si nalhávat, že ne, to rozhodčí. Ještě aby to domácí neodpískalo. Jo, takže samozřejmě tak říkám, já jako za tohle to musím uznat, že ta penalta byla a náš výkon je prostě mdlý, tak prostě už je potřebí to už jakoby nějak se ctí dohrát a jsem teďka říkal v kabině klukům, že prostě na tu ostrou se připravit, to vás dorazí. Že my jim máme co vracet, takže za minulou sezónu ani bod ostrou. Udělali jsme jeden bod, starší dorazí, takže tam jsme remizovali 3-3 na penalty, prohráli, doma jsme prohráli 3-0, takže jim máme co vracet, takže aby se na to kluci připravili a s tou sezónou se nějak, aby jsme tu sezónu důstojně dohráli, jak jsme jim měli dobře rozehranou, tak teďka to kazí ten celý podzim, ten dojem, to kazí z naší úplně špatně. Nevím, aby asi někteří kluci už fakt asi potřebují zase odpočinek, ale říkám, nechci nikoho zrazovat nebo náš kádr vůbec ne, ale ty někteří hráči už si musí sáhnout do svědomí, že prostě bez trénování to prostě nejde divize. Tak okresím přebrat, ať můžeme hrát prostě tak, jak říkáš, můžeme hrát se skřivanama, chomuticema, prostě s kýmkoliv, ale ne divize. Na kolách můžete objíždět. Takže z mý pozice z trenéra asi všechno, takže domácím gratuluju ke 3 bodům a my se připravíme na příští týden na poslední zápas s Ostrou, aby jsme ho zakončili ten podzim. Jak jsme ho rozehráli dobře, tak jsme si ho zkazili, tak aspoň, aby jsme to zvládli 3 bodů. Já říkám už za jakýhokoliv, jestli to bude herní, nebo jestli kvalita bude herní špatná, nebo to, i kdybychom ho tam měli tam dotlačit, po varu prostě by ho tam dotlačit, že snad obyčova zaveden bara z 90+5 z varu snad, že třeba Víťa Fuchsa, že se uzdraví, že dá kola z penalty. Pepo, čau, díky ze Svitav, čau. No tak zápas s Cidlinou, velice těžký zápas, to jsme věděli už od začátku, že s Cidlinou to je vždycky boj, jo, nedáme si nic zadarmo, soupeř velice kvalitní. Nám teda první poločas moc nevyšel, nehráli jsme to, co jsme si vlastně v kabině řekli a musím říct, že
vlastně křičel jsem tam na ně. Víc. Křičel jsem maličko na ně, ale vlastně co si budem říkat, gólovka dvě minuty před poločasem vaše, kdy prostě by to tam spadlo, tak nevím, jak by se ten zápas vyvíjel dál, protože nevím, jestli bychom byli schopni se z toho zápasu pak nějak dostat. Samozřejmě nás pak nakopl gól na 1-0, zbytečná ztráta balonu, nebo vlastně nabití vám na 1-1. No, takže prostě těžký zápas, kvalitní soupeř a jsem rád samozřejmě za vítězství. Jo, je pravda, že i tomu fotbalu moc nepomohlo počasí, jo, terén těžký, ale já si myslím, že na divizní zápas, že to byl zápas bojovnej, rychlej, jo, že i na tom terénu prostě to byla kvalitní hra obou manšaftů, takže si myslím, že oba manšafty zaslouží docela jakoby pochvalu. Dík. Jo. No, tak hodnocení 19 se moc neliší asi od těch posledních týdnů. Ono zjí se to docela těžko, protože jako upřímně, sice poločas 0-0, ale musíme si přiznat, že vlastně soupeř zahrával, když vemu dohromady rohy, standardní situace, trestné kopy, tak nás úplně jasně v tomhle směru přehrál. Protože my jsme se k podobným situacím za první poločas skoro nedostali. Jediný kladný na tom bylo, že jsme ty situace řešili zodpovědně oproti minulým zápasům. To byl takový posun dopředu, ale nezasloužili jsme si svoji hrou prostě v tom poločase třeba výst, nebo takový srovnání, kdybych řekl rovno, že to bylo vyrovnané utkání, tak bych asi úplně nemluvil pravdu. Soupeř to bylo sice hratelný v poli, ale nám prostě chybí spousta věcí. Bez střely na bránu se prostě vyhrávat nedá. My jsme vystřelili v podstatě za poločas jednou a to vedle. No, vlastně brankaře jsme, nebo mezi tyče jsme vlastně nevystřelili, takže nemůžeme vůbec jako se dohadovat nebo spekulovat o tom, jestli jsme mohli nebo nemohli něco uhrát, protože vlastně to vykradovalo to v druhé půli. Je to těžko úplně najít příčiny, ale samozřejmě nechci, aby to znělo jako výmluva, ale hráči nastupují zraněný nebo načatý s nějakým zraněním dílčím, jo, a to rozpoložení není takový a je to vlastně poslední 1-2-3 zápasy, nebo už musíme říct od té Bohemky, že přijde 60. 70. minuta a zápas pro nás končí, protože přestáváme stíhat, dochází samozřejmě ke střídáním a ne každý do toho zápasu vstoupí adekvátně. No, spíš musíme být rádi, že ty kluci z těch mladších ročníků to dokázou uhrát nějakým způsobem se ctí, ale samozřejmě ten manšaft na ty kvalitě ztrácí. Jo. To není výmluva, to je prostě takový holej fakt posledních třech, čtyřech týdnů, kdy nás tohleto všechno mydlí, ale jako nejhorší, že se nedokážeme prosadit směrem dopředu, opravdu v té zápas, co zápas teď. Prostě bez střely se vyhrát nedá, bez nějakého tlaku na domácí obranu nebo vůbec na soupeřovou obranu, když vemu kontextu ty zápasy poslední, kdy jsme ty body odevzdali, tak prostě bez toho žádný tým nevyhraje, to je jasný. No, takže nakonec musíme sklopit uši a říct, že domácí vyhráli zaslouženě, to bez debat. A asi to bude znít blbě, ale prostě potřebujeme to poslední kolo nějakým způsobem odehrát, kousnout ještě poslední síly, ale teď není prostě kde brát, není kam šáhnout a nějakým způsobem to zlámat a zvednout. No, je to škoda, že jsme pokazili tak slibně rozjetou podzimní sezonu posledníma 4 kulama, ale bohužel je to tak. Úzký kádr samozřejmě, že ho nás trápí a ty zranění, které se nám vlastně vyhejbali, protože dokud to fungovalo všechno tak nějakým způsobem, tak ten projev toho mužstva byl úplně jiný. Ale je to tak, bohužel, takže podzimní výlet se moc nepovedl. No. Co se týče těch mladších, tak tam si myslím, že nebylo co řešit, i když začátek zápasu
moc dobře do toho nevstoupili. Jo, takový to, takovou toho přezíravostí, nebo prostě jak to bývá, my sem jedeme vyhrát, jako prostě, jo, jako samozřejmě je opravňuje to k tomu, že sem prostě po ty tři body jeli, to si nebudeme lhát, ale tak jako vstoupili do toho zápasu, tak to asi nebylo moc dobrý. No ale postupem času se tak nějaká ta kvalita herní určitě projevila, vítězství zasloužený, závěr už se v podstatě jenom dohrával, soupeř se vlastně z posledních půl hodiny ani nevystřelil na bránu, nebo těžko se dostával na naši půlku, takže si myslím, že 17 tady uhrála tři body povinně, se dá říct, s čím se měli, tak to vlastně si vezou. Ale jenom takový malý ponaučení pro ně, že prostě není potřeba nikoho podceňovat a trápit vedení na lavičce, na střídačce, protože jako je to tak, no, jako prostě zní to až úsměvně, ale prostě jsou tam situace takové, který by jeden ze šedivěl a my, co jsme se šediví, tak už by nám začaly padat vlasy pomalu. Ne, jako zaslouženě vítězství a tři body pro 17, to je super. Zvenku vůbec, protože vím z těch ročníků uplynulých, že tady uhrát body není vůbec snadný. Pro nás to je celodenní výlet, většinou takhle na zimu, jo, je tady sníh a mráz skoro, nebo už jsme tady zažili lecos, dneska déšť a zimu, jo, takže jako určitě je pozitivum v tom, že ty body si 17 veze. Děkuju všem.